roku za školním rokem nedělají maturity ani začátek prázdnin. Vysokoškolské studium končí až v jejich polovině promocen. Na Lékařské fakultě Brněnské univerzity Jana Evangelisty Purkyně skončili svá studia stomatologové. Noví lékaři složili akademický slib do rukou prorektora univerzity, profesora doktora Vladimíra Rypáčka. Předání diplomů přišly na řadu gratulace. Naše ordinace, které pociťují nedostatek lékařů, už na nové odborníky čekají. Naše železnice přepravily v minulém roce 625 milionů cestujících a 225 milionů tun zboží. Je to slušná dávka, tolik jako kapacita železnic Belgie, Dánska a Holandska dohromady. V depu železničního uzlu České Budějovice obnovili začátkem roku činnost brigád socialistické práce, aby tak konkrétními činy pomohli železničnímu provozu. Strojvedoucí Václav Řivnáč, nositel řádu práce, přišel s myšlenkou zapojit do brigád pracovníky všech profesí. Tak vznikla komplexní brigáda. Jedenkrát měsíčně se dílčí brigády scházejí ve svém volném čase k poradám. To je jedna z hlavních otázek, že když vemeš třeba jezdí na těch Sergejích, ne, tam máš potřebu nafty, mi to elektrického proudu. Nemluví o tom, že když ten vlak ty rozjíždí, máme těch 2000 tun, takže to určitá ta spotřeba té energie, alebo toho paliva je na to. A třeba kolikrát i pozdění stavění toho návěstidla, já bych myslel takhle, kluci, z těch našich připomínek. Poradu uzavírá vedoucí dílčí brigády strojvedoucí Venský. Teď půjde o to získané poznatky rychle přenášet do praxe. My třeba snažíme se už pomoct i to formou zavěšování těch mašin, několik i těch vozů. Ovšem do nekonečna to nejde, bo ty zastavení... Tak například dispečer Lavička, vedoucí jiné dílčí brigády, spojil dva uhlákové vlaky na 198 náprav a za spolupráce celé trati provezl vlak do cílové stanice bez jediného zastavení. A tak koleje ani nevychladnou. V době Karlovarského filmového festivalu přijala pozvání našich pohraničníků sovětská filmová delegace. Herečky Bělochvostikovová a Bolotovová, herec Tichonov, se seznámili se životem strážců hranic. Vzpomínka na toto setkání nezůstane jen v srdcích, ale i v kronice pohraniční jednotky, kam se podepsal také předseda výboru pro kinematografii Sovětského svazu Romanov. Ale tady na hranici dvou světů je tak málo času na podobná setkání. Rozumím. Vyhlásit bojový poplach. Provedu. Dozorčí, okamžitě vyhláste bojový poplach. Dokonalá souhra lidí a techniky, mnohokrát cvičená a nacvičená do posledního pohybu. Postavení je zaujato, úkol splněn. Čas? Neuvěřitelně krátký. Každou hodinu, minutu, vteřinu bdí neviditelné oči radiotechnické služby nad vzdušným prostorem Německé demokratické republiky. Operátoři vyhodnocují a vedou na planžetách každý vzdušný cíl. Co by čekalo narušitele vzdušného prostoru Německé demokratické republiky, ukazuje cvičení jednotek protivzdušné obrany.
Západní hranice socialistického tábora je pevnou hranicí. Na černomořském pobřeží Rumunska je sezóna v plném proudu. Vyrostly tu nové hotely a restaurace. Mezi rekreanty byly tisíce československých turistů, kteří zde užili dostatek slunce i příjemně teplé vody, když obojího bylo u nás letos tak málo. Ti, co zůstali doma, by možná dali přednost koupání pod střechou a v šatech, kdo pak stojí o nachlazení. Mistrovství těchto polských skokanů, klaunů, z nichž mnozí jsou bývalými reprezentanty Polska ve skocích do vody, však není pro nikoho podmínkou. Za několik let možná obohatí vodní turistiku i tento člun. Je to prototyp, který vyšel z rukou konstruktérů sovětského leteckého ústavu Tupolev. Tento člun, nebo chcete-li aerosaně, se dokáže kromě toho všeho, co vidíte, i vznášet s doletem 500 kilometrů. A jeho využití může přepravovat náklady do 1,5 tuny a také převážet nemocné v nejrůznějším terénu. Zpívá Viktor Iturbe, uměleckým jménem Piruli. Odborníci se shodují v tom, že nejlepší na něm je jeho budoucnost. Piruli je Mexičan. Ach, to Mexiko. Los ojos de la española, que yo amé. Sportovní veřejnost na konečné hodnocení Mexika dosud čeká. Čekat ale nemohli fotbalisté. Zahajovací termín nového ročníku ligy se kvapem blížil a proto měl staronový trenér pražské Sparty Karel Kolský napilno. Dostat letenské do pořádné ligové formy dá fušku. Jen aby jim to takhle přesně střílelo alespoň celý podzim. Na 9. srpen připadla ligová premiéra. Aktéry byli Slavia, Gotwaldov, rozhodčí Placek a 14 000 diváků. Komu ujela po nedělní siestě tramvaj, neviděl ani gól. Jediná branka padla totiž už ve 180. vteřině hry z kopačky Kneborta. A pak už to bylo stejné jako na jaře. Průměrná až slabá kopaná. Ani penaltu Slavia neproměnila. Přesto všechno chceme z diváky věřit, že letošní ročník první ligy kopané přinese fanouškům tohoto sportu více radostí, nežli výsledky našich mexických hochů na mistrovství světa. A tomu držíme oba palce.